Jiřím Komenským před těmi 350 lety doslova zapřísahal svého syna Daniela, aby dokončil tu knihu, kterou on nestihl dokončit. A ta kniha se jmenuje, poslyšte ten název, ten už mluví hodně za sebe, Obecná porada o nápravě věcí lidských. Je to veliké dílo, kde Komenský geniálně, celistvě, opravdu, se říká moderním slovem, holisticky promýšlí, jestli by se s tímhle světem nedalo něco udělat, aby se tady dalo lépe žít. Popisuje nejprve, co je v nepořádku, co je špatně s věcmi lidskými, a pak přemýšlí, co by se dalo udělat, aby to bylo lepší. A vyzývá nás, promlouvá k nám a uslyšíte za chviličku, jak nadčasově a geniálně. Akce úžasná a nesmírně potřebná. Kéž by toho bylo víc a kéž by to probíhalo celý rok po celé České republice, ale i jinde po celé Evropě, protože když si to tak člověk čte, tak Evropa pořád stojí na začátku toho, aby k nápravě těchto věcí nějakým způsobem došlo, co došlo, aby se na ní vůbec začalo pracovat. My se v podstatě neustále jenom domlouváme o tom, že začneme pracovat na té nápravě, ale ještě jsme k ním moc nepokročili. Tak doufejme, že tenhle projekt Komenského k tomu pomůže. Při těch slovech, která byla čtena, tak jsem si říkal, že spoustu věcí, které člověk tak jako slyší v tom životě, nebo je vidí třeba jako moudra na hrníčcích, které dáváte, co by dárky blízkým, tak tam je Komenský. Prostě to je on prosákl, ale neví se to, což je škoda. Je skvělý, že se ty jeho myšlenky oprašují a připomínají. Moc díky, bylo to fajn. V plno bodech člověk až nevěří, kolik století uplynulo od toho, co to napsal. To použitelný pro dnešek, což je jako obdivuhodný. Tak se prokazuje asi na časovost ducha, protože takhle přesný formulace to by nezvládl ani současný vlastně. Komenského dílo Obecná porada o nápravě věcí lidských je skutečný klenot, který je stále aktuální i v 21. století. Zveme vás k uspořádání veřejného čtení, to nejlepší z Komenského.